Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Rozptýlení je ten největší nepřítel vaší produktivity. V dnešním videu vám dám několik rad, jak být více produktivní, proto pozorně sledujte. Upravte vaše pracoviště tak, aby vás nic nerušilo. Během dělání některé práce nezkoušejte multitaskovat, jelikož při multitaskingu existuje velká šance, že toho moc neuděláte. Neprojíždějte tedy Instagram nebo jiná sociální média, pokud pracujete. Zapněte si tedy tichý mód, nebo si dokonce vypněte oznámení. Jakmile budete pracovat, tak si nedělejte pauzy každých 10 minut, ale třeba každou hodinu. Nastartujte mozek. Nejlepší způsob, jak nastartovat mozek, je použít všech 5 smyslů současně. Podívejte se na farmářské trhy, nebo jděte na oběd do té krásné restaurace, kterou jste vždy chtěli navštívit. Jídlo je totiž skvělý způsob, jak aktivovat všechny smysly, tím pádem i různé části mozku. Během jedení vyvoláte všechny smysly, čich, chuť, zrak, sluch a hmat. Váš mozek poté bude svěží a připravený na další práci. Soutěživý duch. K produktivitě vám může pomoci soutěživý duch. Stačí se tedy účastnit i té nejabsurdnější soutěže, jako je třeba soutěž o to, kdo za měsíc zhubne více kilo. Tento způsob je velmi efektivní. Používá se tedy v mnoha firmách, kde šéfové vítězům například slibují zvýšení platu. Dělání obtížných a důležitých úkolů. Ty největší a nejtěžší úkoly dělejte jako první. Když totiž necháte tyhle těžké úkoly na později, tak se budete s nimi stresovat, čímž budete méně produktivní. Po této dobře vykonané práci se odměňte, třeba melounem nebo banánem, jelikož tyto potraviny nás zbavují únavy. Začátek. Občas je tou nejhorší částí začít úkoly dělat. V tu chvíli musíte sami sobě lhát a říci, že jakmile dokončíte daný úkol, tak máte na celý den pokoj a můžete jít třeba do kina. Když úkol dokončíte, tak je velká pravděpodobnost, že do kina nepůjdete a budete pokračovat v práci. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám nic neuteklo. My se opět uvidíme u nového videa. Zatím se mějte a ahoj.